jsi připraven na České Budějovice? Jo, jo, tak pohodně. A kolik ty pojď výsledy? Tak doufám, že vyhrajeme jakýmkoliv výsledkem. Podáme dobrý výkon a tady diváky to vyhrajeme. Takže to není těžké. Myslím, že dneska je nějaký gol? Tak doufám, že jo, že se na příště dostanu a že dám prak. Vždycky. Vždycky si říkám, že dám gol. No, ale mě to moc nejde. Tak dnešní zápas, dali jsme docela šťastný gól na začátku, vypadalo to, že budeme hrát my, Budějovice de facto jenom čekali, co my uděláme. Pak vlastně oni z první akce, co oni udělali, tak dali gól, takže to srovnali, to bylo takový celkem vyrovnaný. Pak jsme dali do půlky na 2-1, když si myslím, že nám to musí hodně pomoct, takovej gól do šatny. Do druhé půlky jsme chtěli hrát, vytvořili jsme si nějaké šance, které jsme nedali. Pak nás Budějovice potrestali na 2-2 a na konci už jsme neměli dostatek štěstí, že by nám tam něco padlo, snažili jsme se. A ještě jsme měli nakonec štěstí, že nám dali břevno, že to nezapadlo za tyč. Takže ve finále je to pro nás ztráta. Ale i takový zápas se hraje, musíme se z toho poučit a jdeme dál.